Hlohovská športová hala bola po roku opäť plná hudby, pohybu a emócií. Pražský spolok Deti fitness a NEP Sportem proti drogám tu usporiadal medzinárodnú tanečnú súťaž Mia Dance Festival. Tady v Hlohovci už to organizujeme podruhé a je to vlastně v rámci spolku Děti fitness a NEP Sportem proti drogám, který už funguje 26 let a je to taková hezká motivace pro děti, aby dělali tanec, aby nechodili někam za školu, aby dělali něco plnohodnotného. Dnešní hala byla plná, zúčastnilo se asi 480 dětí, viděli jsme tady nějakých 65 choreografií, krásných choreografií, diváci byli nadšení, takže já si myslím, že měla akce velký úspěch. Veľký úspech dosiahlo v súťaži aj domáce tanečné štúdio. Mladé tanečníčky Espinty predviedli na festivale všetky nové choreografie pripravené na tohtoročnú sezónu. Pozrite si aspoň krátke ukážky z jednotlivých vystúpení. My se samozřejmě jako rozhodčí účastníme na Moravě, na Slovensku, v Polsku a musím konstatovat, že tady na Slovensku jsou velice kvalitní soutěžící, kteří předvádějí velice dobré výkony. Zejména tady v Hlohovci je velice dobrá úroveň, rád tady jezdím porotovat jako hlavní rozhodčí a opravdu tady jsou velice kvalitní slow formace, ale i dynamik, disco dance, takže velice dobrá úroveň tady. Na dnešnej súťaži v Hlohovci sme získali 6-krát prvé miesto a 1-krát druhé miesto a so všetkými choreografiami sme sa kvalifikovali na medzinárodné finále do pražskej Lucerny. Plus 3 choreografie získali nomináciu na grand finále a cenu absolútnych víťazov celého bloku súťaže. Najbližšie predvedú svoje umenie tanečničky Espinty na Dni kvetov 9. mája do poludnia na hlavnom pódiu.